Tak lidi, vítejte u další předpovědi a tentokrát to bude pro dnešní placenou akci Hell in a Cell, takže nebudeme to vrtat, pustíme se do toho, takže se podíváme na www.com a na všechny ty zápasy, které budou na dnešním Hell in a Cell, tak jo. Jako první to máme kick-off match a la Dolph Ziggler a Cesaro a Neville versus Rusev, Sheamus a King Barrett. Tady nevím, ale ten zápas mě láká, jakoby, a takže, že bych se po dlouhé době podíval na pre-show, možná jo. A co se týče vítěze, no, tady bych to přál Ziggymu a Cesarovi a Nevillovi, no, i když mám takový pocit, že to spíš vyhraje Rusev a Sheamus a Barrett, no. No, takže asi tak, no, a takže fandím faceům, no. Tak, další zápas, United States Open Challenge, John Cena versus neznámý. Tady fandím tomu neznámému a doufám, no mám spíš teorie, buď to bude Ambrose, anebo to bude Daniel Bryan. Jeden z těch dvou to určitě bude, protože by dobře by neriskovala, když teď bude mít John Cena volno, že jo. Takže tady fandím neznámému. Tak, co pak to máme dál? Divas Championship match, Ježíši Kriste. Charlotte versus Nikki Bella. Charlotte a bez debat. Bez debat. Tak, a máme tu první Hell in a Cell match a la Roman Reigns a versus Bray Wyatt. No, tady nevím. Tady spíš přeju vítězství Reignsovi, protože, no, sami víte, no, že to nemá teď lehký. A vůbec bych se nezlobil, kdyby na Hell in a Cell prošel heel turnem, protože by mu to hodně prospělo, ten heel turn. No a hlavně doufám, že ten zápas bude dost kvalitní a delší. To doufám. To je priorita. Tak, co pak tu máme dál? Tag Team Championship Match New Day versus Dudley Boys. Tady bych fandil spíš Dudley Boys, ale mám takový tušení, že to obhájí New Day, takže... Takže asi tak, no. Pak tu máme interkontinentální championship match Kevin Owens versus Ryback. Tady je mým favoritem spíš Kevin Owens, ale ten titul bych přál i Rybackovi, jako. Bohužel, tady nevím prostě, asi Kevin Owens, no. Fakt nevím. Tak, pak tu máme... WWE World Heavyweight Championship Seth Rollins versus Kane. Vůbec bych se nezlobil, kdyby Kane vyhrál, ale jako taky bych se nezlobil, kdyby to obhájil Rollins, takže tady je mi to asi jedno, prostě. Je mi to jedno tady. Ale doufám, že ten zápas bude taky kvalitní, jo. Tak a poslední zápas, Hell in a Cell match, Undertaker vs Brock Lesnar. Tady je to těžký, jo. No. Tady se spíš přikloním k Lesnarovi, jo. Protože, no, nevím, prostě. No, prostě mu přeju, aby vyhrál, no. A doufám, že ten zápas taky jako bude hodně kvalitní, když tam jsou zrovna tíhle ti dva. Holt se to dozvíme až na samotné show, no. No, tady vidím sponzora WWE 2K16, jasně. V pátek, už se těším. Až přijdu domů a budu mít v ruce hru a udělám první tři let's play. Ale teď přemýšlím, co udělám. Asi bych udělal asi první pohled. A pak bych se rovnou pustil asi buď do 2K Showcase, anebo do My Career. Ale to bych musel mezi tím udělat svoji postavu. Kdo ví, jak to udělám, ještě to nějak promyslím, jo. Tak, to bude z té předpovědi asi tak všechno. Doufám, že máte podobný, jakoby, názor a takhle, no. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky hodně WWE, sdílejte, shareujte, pokud jste ještě nedali odběr, subscribe, tak mu prosadujte, dejte, protože to je motivace k tomu, aby byly lepší videa, lepší, aby byly častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehled o aktuálním dění na mém YouTube kanále, se podívejte na moji facebookovou stránku Flotin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Tak to už bude z té předpovědi úplně všechno a u dalších videí. Čau.